Teď to zvedni, ukaž mu to, dej mu čuchnout a zvedni to. Zvedni to, ne, ne. A už mu to dej. A už ho pochvál. To je dobře. Aha. Ne, žádný čučuču. Čuchnout, tu pěst neskovávej. Takhle ji měj. Poslouchej. Takhle a takhle ji jenom zvedni. Do loktu. Neskovávej. Tak a dolů s tím. To je o vteřinách. To je dobře. Pochvál ho, poplácej a udělej volno. Tak. Vypamlskuj, vyblbni a znova. Neskovávej tu ruku, proboha, ta dlaň musí být nad očima psa a zvedni do... tak. A šup dolů. A pochválit a volno, výborně, ano. Tak a teď ho napamlskuj, srovnej si ho, udělej si doleva otočku. Neobcházej ho, otočku. Tak. Teď to zvedni o kousek a udělej 2 kroky. Pomalý 2 kroky. Normálně nic neříkej. Tak a dej mu to. Ano, pochvál ho, poplácej a volno. Tak, poblbni, to je ono, ano. Ale to nevadí, co s ním budeš, jak to budeš dělat. Tak a znova. Pochvál ho, pamlsek. Vohni ruku do loktu. Neskovávej tu dlaň. Zvedni to, jenom to zvedni. Kouká. A pomalu se rozejdi, 2-3 kroky. A už mu to dej. No to musíš odhadnout, protože jdeš na mě. Chyba, na mě nechoď. To v tom momentě ten pes to kontroluje. Tak. Odměň ho na místě, odměň. No on už je, tak, odměň ho, normálně ho odměň, tak. Zvedni vohni tu ruku v lokti a běž. Není to ano, máš to u rypáku. Jak ti to mám říct, takhle jak to máš, tak jenom tu ruku takhle zvedneš. 20-30 čísel nad rypák. Tak, dej mu to líznout 2krát, zvedni to o kousek a už se rozejdi. Vejš tu ruku. Vejš tu ruku. Ta nesmí být na rypách, on musí jenom koukat. Buď mu to dej, že to líže, anebo to musíš zvednout o kousek. On musí jenom koukat. To je ten další krok z tohohle toho. Dej mu to očuch. Ano, pochval ho. Pochval ho. Teď dej tu ruku o 10 cm vejš a 10 cm dopředu. Tak a běž. A dej mu to. Ano.